Za zavřenými dveřmi washingtonského hotelu Mandarin jednají vlivní miliardáři v čele s Georgem Sorosem. Radí se o Donaldu Trumpovi a také o tom, jak získat zpět své utracené miliony dolarů za volební kampaň pro Hillary Clintonovou. Schůzku, o které informují vlivná americká média, sleduje Patrick Kaiser. Ve Washingtonu se sešli členové tzv. Demokratické aliance, což je sdružení, které založil v roce 2004 George Soros. Podmínkou členství je povinnost věnovat ročně 200 tisíc dolarů různým vlivovým agenturám a 30 tisíc dolarů na chod aliance. Teď její členové diskutují o tom, jak zabránit Trumpovi, aby údajně zničil to, co vybudoval prezident Barack Obama. Měli jsme za úkol tyhle volby vyhrát, ale prohráli jsme je. A to přesto, že jsme neudělali žádné velké chyby v taktice, předpokladech nebo strategii. Konference se účastní i George Soros, který ovlivňuje politiku v mnoha zemích světa. On sám věnoval Clintonové na kampaň 25 milionů dolarů a už před volbami se podle uniklých e-mailů vědělo, že Clintonové radil v zahraniční politice a ona jeho příkazy ochotně plnila. A že měla Clintonová špatnou kampaň, vědí i republikáni. Je zřejmé, že demokraté postavili kampaň na stejných základech, jako byly úspěšné poslední dvě kampaně Baracka Obamy. Ale ukázalo se, že to nelze aplikovat na Hillary Clintonovou. Musíme zhodnotit, co se stalo bez obviňování a ukazování prstem, bez ohledu na frustraci a hněv. Podle vlivného amerického deníku Politico je schůzka důkazem, že demokraté zahájili zákopovou válku proti Trumpovi. Z e-mailu, který poslal předseda aliance, vyplývá, že se na konferenci bude jednat o tom, jak utratit peníze, aby demokraté vyhráli ve volbách v roce 2017 a 2018. A schůzky se zúčastní i sám Soros. Jeho mluvčí to ale odmítl komentovat. Patrik Kaiser, Prima FTV.